Foton. Již od starověku jsou známy jevy odrazu a lomu světla. Podstata těchto jevů, jejich pravá povaha, není oficiální vědě až dosud jasná. Vše je postaveno na teorii pravděpodobnosti. Prapůvodní fyzika Alatra je opravdu dosud nejuspořádanější teorie, hypotéza, protože umožňuje poznat povahu fotonu a odpovědět na mnoho otázek o této nejběžnější elementární částici ve vesmíru. Podívejme se na toto zajímavé téma společně. V současné vědě je foton popisován jako kvantum elektromagnetického pole, který je nositelem elektromagnetické interakce. Ve skutečnosti je termín foton v současném pojetí pojímán jenom jako pozorovaný proces. Nejmenší porce, svazky světla tvořící vlnu elektromagnetického záření, včetně viditelného světla, rádiových vln, rentgenového záření, laserových impulzů a tak dále. Pojem foton byl zaveden v roce 1926 americkým chemikem Gilbertem Newtonem Lewisem. Ve svém vědeckém článku v roce 1926 Lewis Gilbert píše: vyjadřuji hypotézu, že jde o nový typ atomu, neidentifikovatelný objekt, nevznikající a nezničitelný, který je nositelem energie záření a poté, co jej atom absorbuje, stává se jeho hlavní složkou do té doby, než se objeví znovu s novou zásobou energie. Dovolím si navrhnout pro tento hypoteticky nový atom, který, i když není světlo, hraje důležitou roli ve všech procesech záření, název foton. Zajímavým faktem je, že Gilbert Lewis si myslel, že foton je nositelem energie záření, ale nikoli samotnou energií. Nyní fyzikové považují foton za nositele elektromagnetické síly. Od té doby se slovo foton začalo veřejně používat. Dnes je foton ve fyzice označován řeckým písmenem gamma. V souvislosti s objevem gamma záření roku 1900, které se skládá z vysoce energetických fotonů, učinil ho francouzský fyzik Paul Villard při pozorování vyzařování rádia v silném magnetickém poli. Anglický fyzik Ernest Rutherford pojmenoval toto záření gamma paprsky. Objevení fotonu výrazně stimulovalo rozvoj teoretické a experimentální fyziky, včetně fyzikální chemie, kvantové mechaniky a tak dále. Lidé začali více chápat a používat takové fyzikální jevy, jako je elektrický proud nebo tok fotonu. Ale poznání těchto jevů je zdaleka nedostačující, neboť oficiální věda zatím neví, z čeho se elektron či foton skládá. I když znalosti o pravé povaze mikrosvěta byly známy již v dávných dobách. Nicméně, i na základě těchto výsledků pozorování a provedených experimentů byly učiněny objevy, které jsou široce používány dnešním lidstvem. Například různá technická zařízení, jejichž princip fungování souvisí s použitím fotonů. Například počítačová tomografie, kvantový generátor, MESR, laser a tak dále. Laser si našel široké uplatnění v průmyslu, medicíně, životě, počínaje vysoce přesnými přístroji pro fyzikální měření, seismografy, gravimetry, laserové skalpely v mikrochirurgii a konče technologickými procesy svařování, řezání kovů, laserovými tiskárnami a tak dále. Fotony se také používají ve studiu spektra elektromagnetického záření atomů. Věci
zjistili, že atomy každého chemického prvku mají přesně určené rezonanční frekvence. Právě na těchto frekvencích vyzařují nebo absorbují světlo, fotony. Jako každý člověk má individuální otisk prstů, tak i každý chemický prvek má své vlastní jedinečné emisní a absorpční spektrum. A to vše je jen začátek studia této jedinečné částice, jakou je foton, aktivně zapojené do různých silových procesů a interakcí v přírodě. Celá teoretická fyzika elementárních částic je založena na teorii pravděpodobnosti. Jak řekl jeden ze zakladatelů kvantové elektrodynamiky, americký vědec Richard Feynman, jehož citát je uveden ve zprávě. Nezáleží na tom, jak moc bychom se snažili vymyslet rozumnou teorii vysvětlující, jak se foton rozhoduje, zda projde sklem nebo se odrazí zpět. Předvídat, jak se bude daný foton pohybovat, je nemožné. K různým výsledkům vede tato podmínka. Stejné fotony se pohybují ve stejném směru do jednoho kusu skla. Nemůžeme předpovědět, zda se foton dostane do bodu A nebo B. Jediné, co můžeme předvídat, je, že ze 100 fotonů se průměrně 4 odrazí od povrchu. Neznamená to tedy, že fyziku jako exaktní vědu dohnali k tomu, aby teď vypočítávala pravděpodobnost událostí namísto přesného předvídání toho, co se stane? Ano, tak to je. Mimochodem, zmíněný problém fotonů je pro oficiální vědu stále nevyřešenou otázkou. Ale pro vědce a Latra Science je to již dávno vyřešené. Ale co ve skutečnosti představují foton a elektron? A z čeho se skládají tyto struktury? Díky které své součásti zůstává foton stabilní a podílí se na silových interakcích? Proč tato v moderní fyzice takzvaná elementární částice s nulovou hmotností nemá žádný elektrický náboj? Proč je foton jednou z nejmenších a nejrozšířenějších elementárních částic ve vesmíru? Nyní na tyto otázky nemůže oficiální věda dát odpověď, neboť foton, navzdory nahromaděnému bohatému experimentálnímu materiálu, stále zůstává tajemnou elementární částicí. Napravit tuto situaci je velmi snadné. Se znalostmi základů prapůvodní fyziky a Latra může odpovědi na tyto otázky nalézt i školák. Ve skutečnosti se foton, pokud se podíváme na skutečnou strukturu této elementární částice, skládá z fantomových částeček po. Foton může existovat ve dvou stavech, foton 3 a foton 4. Většina fotonů se skládá ze 3 fantomových částeček po. Ovšem, každý z těchto fotonů může být za určitých podmínek přeměněn na foton 4. A obráceně, foton 4 se zase může přeměnit na foton 3. Na základě svého stavu může foton vykonávat funkci silové částice, foton 3, nebo informační částice, foton 4. Ve druhém případě je tedy nositelem informace o elementární částici, se kterou interaguje. Je pozoruhodné, že spirálovitý pohyb fantomových částeček po fotonu po ezosmické mřížce je rychlejší než pohyb fantomových částeček po mnoha jiných elementárních částic. Díky tomuto zrychlenému víření struktury fotonu je jeho rychlost pohybu vyšší než rychlost mnoha jiných elementárních částic. Foton 3 a foton 4 se zpravidla pohybují v jednom energetickém proudu, přičemž fotonů 3 je vždy mnohanásobně větší počet než fotonů 4. Například ze Slunce přichází proud fotonů, z nichž většinu tvoří silové fotony, fotony 3, které nesou odpovědnost za energetické a silové interakce, ale jsou mezi nimi i informační fotony, fotony 4, nesoucí informaci o Slunci.
Proudy fotonu 3 teplo nenesou, vytvářejí ho při rozpadu elementárních částic, se kterými se srážejí. Čím větší je tok fotonů 3 směřujících kolmo k objektu, tím více tepla vytváří. Takže fotony 3 utváří energetický proud a také různé silové interakce v hmotném světě. Například člověk cítí teplo, které proudí ze slunce a tak dále. A skrze fotony 4 proudí informace v tomto energetickém proudu, to je účastní se procesů umožňujících člověku vidět světlo, které proudí ze slunce, slunce samotné i okolní svět. Foton 3 se skládá ze 3 fantomových částeček Po, nebo přesněji, ze 2 fantomových částeček Po spojených jednou alatovskou fantomovou částečkou Po. Důležitý je fakt, že alatovská fantomová částečka Po se nikdy nebude nacházet na místě první hlavní fantomové částečky Po v žádné elementární částici, v níž se nachází. Bude vždy umístěna uvnitř elementární částice mezi fantomovými částečkami Po jako silová základna dané částice. To, že se v jeho struktuře nachází tato alatovská fantomová částečka Po, z něj dělá unikátní, stabilní a aktivní částici, která vstupuje do různých silových interakcí. Foton 3 může být přeměněn na foton 4. A foton 4 zase přejít do stavu fotonu 3. Jak se odehrává tento proces? Foton, to znamená foton 3 i foton 4, má jedinečnou strukturu, která je odlišná od všech ostatních elementárních částic. Zejména má neobvyklou první, hlavní, fantomovou částečku Po. Pokud v ezoosmické buňce vzniknou určité podmínky, za kterých do ní současně vstupují z různých stran dvě hlavní fantomové částečky Po, z nichž jedna patří fotonu a druhá další elementární částici, tak v momentě jejich maximálního přiblížení probíhá následující proces. Hlavní fantomová částečka Po fotonu díky své vyšší rychlosti a vzhledem k rychlosti pohybu hlavní fantomové částečky Po jiné elementární částice rychle uhýbá. Tímto způsobem umožňuje silové částečce fotonu, alatovské fantomové částečce Po, která následuje za ní, zachytit a odejmout hlavní fantomovou částečku Po druhé elementární částice, která je nositelem veškeré informace o této elementární částici. Následně foton 3 připojuje hlavní fantomovou částečku Po jiné elementární částice ke své struktuře. V důsledku toho se foton 3 přemění na foton 4, skládající se ze 4 fantomových částeček Po. Elementární částice, z níž byla odebrána hlavní fantomová částečka Po, se rozpadá, čímž se uvolňuje energie. K tomuto procesu, kdy foton zachytává informace, dochází pouze v případě, kdy přes ezoosmickou buňku prochází hlavní fantomová částečka Po, elementární částice a ne její zbylé fantomové částečky Po, patřící do struktury této elementární částice. Pokud foton 3 zachytí hlavní fantomovou částečku Po z elementární částice, mění se z uchvatitele na transportér. To je nositele informace. Foton 4. Foton 4 se skládá ze 4 fantomových částeček Po. Unikátní hlavní fantomové částečky Po, cizí hlavní fantomové částečky Po, informační částečky, alatovské fantomové částečky Po a koncové fantomové částečky Po.
Právě přítomnost cizí hlavní fantomové částečky Po ve struktuře fotonu 4 jej dělá informačně plným, to jest nositelem informace o této cizí elementární částici. Obecně platí, že pokud je takových fotonů mnoho, obsahují informace o konkrétním předmětu, objektu, jevu a tak dále. Foton existuje v tomto stavu, foton 4, do té doby, než opět vzniknou podobné podmínky v ezoosmické buňce, ve kterých se daný foton osvobodí od cizí hlavní fantomové částečky Po, to jest dochází k procesu odhození informace. Přičemž se hlavní fantomová částečka Po fotonu znovu otáčí a díky alatovské fantomové částečce Po dochází k odhození cizí hlavní fantomové částečky Po do vlastního septonového pole protijdoucí hlavní fantomové částečky Po elementární částice. Samotný foton, transformovaný do stavu fotonu 3, opouští ezoosmickou buňku. Osvobozená hlavní fantomová částečka Po předává informaci vlastnímu septonovému poli reálné částečky Po a také hlavní fantomové částečce Po procházející elementární částice a tím obohacuje její vnitřní potenciál novou informací a následně nenávratně mizí v ezoosmické membráně. Po odhození informační cizí hlavní fantomové částečky Po se foton 4 opět přemění na foton 3. To znamená, přejde do svého původního stavu, ve kterém má velkou variabilitu funkcí. Například se foton 3 může účastnit různých interakcí, být součástí elementárních částic a tak dále. Může zmizet díky ezoosmické membráně v jednom místě a objevit se na jiném, to jest prakticky okamžitě se přesunout v ezoosmické mřížce na obrovské kosmické vzdálenosti. Samozřejmě je to jen částečná informace o fotonu určená pro prvotní seznámení. Mimo to existuje celá řada unikátních informací získaných v průběhu studia zákonitostí a paradoxů chování fotonu v různých prostředích. Zejména o jeho vlnových vlastnostech, interakcích s jinými elementárními částicemi, o algoritmech řízení chování fotonu a mnohé další. V jednom z hlavních filozofických pojednání taoismu s názvem Liezi, první až třetí století před naším letopočtem, jsou následující řádky o absolutnu, o tom, jak svět dostal jméno z nejmenovaného absolutního celku. Na počátku byla veliká prázdnota. Potom se objevil veliký začátek, za ním následovala veliká podstata, po které vznikla veliká realita. Ve veliké prázdnotě ještě nebyl dech. Veliký začátek byl začátkem dechu. Veliká podstata byla začátkem všech tvarů. Velká realita počátkem všech věcí. Dech, tvar a věc ještě nebyly rozděleny. Tomu se říká chaos. Zřete a neuvidíte. Naslouchejte a neuslyšíte. Tomu se říká prázdnota. Prázdnota nemá žádnou formu, žádné hranice. Poté, co prošla proměnou, se stala jediným. A z jediného sedmi. Sedm se přeměnilo na devět. Na tom proměny končí. A všechno znovu přechází k jedinému. Toto jediné je počátek proměn všech forem. Čisté a lehké se zvedlo nahoru a vytvořilo nebe. Špinavé a těžké spadlo dolů a vytvořilo zemi. Dech, jenž prostupuje oběma, splodil člověka. Tak nebe a země v sobě umístili semeno všeho živého a všechno existující nabylo života.
Staré čínské pojednání Tao Te Ching, kapitola 42, obsahuje následující řádky. Tao, plodí jedno. Jedno, plodí dvě. Dvě, plodí tři. Tři, plodí všechny věci. Každá věc na sobě nosí yin a v sobě má yang. Po shrnutí výše uvedených informací můžeme říci, že hlavní funkcí fotonu 3 je energetická interakce spojená především s procesy rozpadu hmoty a uvolňování energie. A fotonu 4 informační interakce spojená s přenosem informací. Pokud známe funkce a vlastnosti fotonu, principy jeho interakcí s ostatními elementárními částicemi a zejména se septonovým polem, můžeme pochopit mnohé procesy makro- a mikrosvěta, jichž se foton přímo účastní. Tyto znalosti dávají odpovědi na mnoho otázek. Například, jak člověk ve skutečnosti vnímá zrakovou informaci? Co je to stín, teplo nebo chlad z pohledu probíhajících procesů na úrovni ezoosmické mřížky? Jaké jsou prvotní příčiny rozpadu hmoty, která je po delší dobu vystavena slunečnímu záření? Jaká jsou specifika interakcí fotonu s gravitačním a elektromagnetickým polem a mnohé další? Znalosti o povaze fotonu pomáhají pochopit prvotní příčiny různých dějů, probíhajících díky jeho účasti. A také provádět přesnější výpočty fotonových interakcí bez použití drahých zařízení. Prapůvodní fyzika Alatra.